zkoum. Kurva, já jsem to zase nechal. Aspoň se ta skřínka leda do hejzlu, bys tam vejte skříně, bylo to skvělý. Jo, ale to nám bylo skřínku dělat. Že? No jasně. Co to dá? Co si kam dá? No, skřína činí. No. Hledej. Ty vám, jsi neuvěřitelný. Miro, ukaž se v akci. Doufám, že se netřískou tě prostě. A on dojde ještě. On jde kvůli nás. Musíte hlídat. Tak já to hlídám. A kurma oni chodí zadem nebo předem? Zadem vždycky přijde autem. Chceš třeba zahulit nebo něco? Už se zahulit.